Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Azor hlídá. Dobré ráno, pane Okurko. Nesu vám balíček. Prima, díky, pane Jouzo. Je to kniha, jak se starat o čuníky. Takže u nás na statku budou bydlet nějaká prasátka? Ano, vášo. A já pro ně budu potřebovat nějaký příbytek. Hned zavolám Božkovi. To je skvělé, pane Okurko. Hned k vám jedu. Poslouchejte, pan Okurka si pořídí rodinku prasátek. Můžeme je vidět, Božku, prosím. To je jasná věc, Julčo. A pomůžete mi postavit jim příbytek. Říká se mu prasečí chlívek. Pomůže mi Péťa a Luďa. Dokážem to postavit? Jasně, dokážem. No, snad. Zdravím, pane Okurko. Vidím, nebo spíš slyším, že prasátka už k vám dorazila. Ano, a jsou opravdu pěkně hlučná, Božku. Dal jsem je zatím sem do stodoly. Pojďte se podívat. Vidíte tamhle toho velkého, co je tam sám? To je vepř otesánek. Proč mu říkáte otesánek? Protože vždycky vypadá, jako když týden nejedl. No ano, doufám, že se to změní, až uvidí svůj nový chlívek. Zatím, otesánku. Všechna prasátka budou bydlet tady? Ne, Béďo. Otesánek bude mít vlastní chlívek a maminka se selátky taky. Proč nejsou všichni pohromadě? No, víš, Julčo, vepř, což je náš otesánek, bývá rád sám. A není mu smutno? Takhle to u prasátek nechodí. Uvidíme se později, já jdu teď na oběd. Oh, taky mi nějak vyhládlo. Myslím, že se teď najím. Takže ty máš také hlad, ano, Azore? Ne, nejdřív půjdu ještě něco udělat a pak si dám pauzu. Tak, stěny jsou hotové. Zdravím, Božku. Neviděl jste někde moji novou čepici? Někde jsem ji sundal a vypadá to, že zmizela. Ne, ne, bohužel, pane Okurko. Neviděl jsi někde moji čepici, Azore? Jejda, to je divné. Vypadá to, že můj oběd také zmizel. Mám nápad, Božku. Přinesu vám ze statku kousek závinu. Děkuju vám mockrát. Poběž, kluku. První chlívek mám hotový, ale prasátka tam ještě nemůžou, dokud nebude oplocený. To udělám zítra. Tak dobře, Božku, můžete si tu všechno přes noc nechat. Ale co já jen udělal s těmi... Ztratil jste něco? Nemůžu najít svoje nejlepší pracovní rukavice. Zdá se, že se dnes ztratila spousta věcí. No, to máte pravdu. Raději tu necháme přes noc hlídat Azora. On vám na ty věci dohlédne. Dobrý nápad. Tak, pořádně tu hlídej, Azore. Dávej pozor na vše, co se šustne. Dobrou noc. Neboj se, Azore. To jsem jenom já, Hugo. Myslel jsem, že si třeba budeš chtít s někým hrát. Můžu ti aportovat třeba tady s tím klacíkem. Hop. No tak, Azore, dones. Výborně, Azore, hodný kluk. Jsi výborný hlídací pejsek. Tak, vzhůru do práce.
Ale ne, chybí mi kladivo. Ještě něco? No, někdo mi vyndal vodováhu, ale... Azore, neviděl jsi nic? No, třeba si Azor myslel, že moje kladivo je kost a zahrabal ho. Ahoj, Azore, líbila se ti včera v noci naše hra? Tak ty jsi byl včera v noci tady, Hugo? Jo, házel jsem Azorovi aport s takovou moc legrační věcí, ale vrátil jsem to. Tedy, Hugo, s Božkovým nářadím si hrát nesmíš. Neviděl jsi tu někoho jiného? Ne, Božku, promiň, Božku. Třeba to kladivo zmizelo za tím, co jste si hráli. To je tedy pěkná hádanka, to vám povím. Pojďte se mnou na statek, půjčím vám svoje kladivo. Omlouvám se, že se vám pořád něco ztrácí, Božku. Ano, Azor byl zklamaný, když mi včera zmizela ta krabice s jídlem. Cože? Ano, vypadalo to, že chtěl jeden z mých chlebů. Že by to byl... Božku, tak mě napadlo... Poslouchám. No, začínám uvažovat o tom, jestli s tím vším nemá něco společného můj Azor. Ahoj, prasátka, to jsem já, strýček Hugo. Nerozdělili byste se mnou o něco k snět? Hodné prasátko. Opatrně, Hugo, být s tebou radši bych tam ten nos nestrkal. Otesánek má pasty nějak moc rád. Víš, otesánku, tenhle nos totiž není k jídlu. Hodně mi na něm záleží. Jak to jde, Božku? Bez týny trochu pomalu. Řekl jsem si, že jí zavolám, ale nemůžu najít svůj mobil. O, to mi neříkejte. Ten také zmizel. Doufám, že s tím nemáš nic společného, Azore. Poslouchejte, a co kdybych vám pomohl já? To by bylo skvělé, pane Okurko. Vím, pane Okurko, nečekala jsem, že tady budete pracovat. Víte, Božek potřeboval pomoc. Proč jsi mi nezavolal, Božku? Nemůžu najít svůj telefon, určitě tady někde je. Dobře, a co kdybychom ti zavolali z mého telefonu? Třeba ho uslyšíme zvonit. A potom půjdeme po zvuku. Kde to zvoní? Otesánku? No to je tedy něco. Božkův mobil, moje nová čepice a rukavice, jejich zbytky a Božkova svačinová krabice a kladivo. Pěkně ožvíkané kladivo. Tedy otesánku? Nejspíš bloumal kolem a hledal něco k snědku. Víte, čuníci ti snědí cokoliv. Jak se ale vlastně dostal ven? Co pak si tam našel, Azore? To mě podržte. Je tady veliká díra. Otesánek tudy musel chodit ven a zase dovnitř. Ty jsi chytrý, otesánku. Je moc chytrý, to jo. Málem mi snědl nos, víte? Takže teď už víme, kdo za těmi zmizelými předměty vězí. Omlouvám se, že jsem si myslel, že jsi to byl ty, Azore. Pojďme, dokončíme otesánkovi nový příbytek. Z toho se mu určitě nebude chtít utíkat. Tak, předvedeme teď mým prasátkům jejich nový domov. Honem, otesánku, podívej. Pěkně velké šťavnaté zelíčko. Hurá! Hurá! Tenhle nový plot by měl otesánkovi zabránit v dalších výletech. A ještě jedna poslední speciální pochoutka. Omlouvám se, tohle už není pro tebe, otesánku, to je pro Azora. Za to, že byl tak statečný hlídač. V českém znění David Prachař, Tomáš Juřička, Eva Hrušková, Petr Gelnar, Marcela Kyselová, Libor Terš a Otmar Brancuský. Připravili Barbora Margitová, Magdalena Sedláková, Josef Kušnír, Tomáš Kotalík a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2008.